Plzeň má nové fotokamery. Získala je od centrálního městského obvodu. Kamery budou monitorovat problémová místa v centru Plzně a ihned posílat fotky na ústřednu. Tam, kde je běžná kamera, kamerou systému není schopná dohlédnout, tak je to k tímto účelům. Celou Plzeň monitoruje 87 kamer a operátoři kamerového centra ve dne v noci sledují dění v ulicích města. Kamerový systém nejen, že pomáhá odhalovat trestnou činnost, ale také zefektivňuje práci policie. Můžeme říct, že při nasazení dvoučlenné hlídky policie České republiky, tak nám nejméně dvakrát zvyšuje tento kamerový systém počet policistů. Kamerový systém je v provozu 24 hodin denně a dokáže odhalit i ten nejmenší přestupek. Vandalové ničí stromy v centrálních sadech v Plzni. Na kmenech stromů totiž cvičí bojová plemena psů a dřeviny tak nenávratně poškozují. Ničí je tak, že vlastně nechají ty psy útočit na kmeny i na větve a vlastně ten pes kouše, až tu větev ukouše, anebo prostě poškodí kůru stromu natolik, že vlastně dojde i k poškození líka a vodivého systému dřeviny. Psi poškodili i takzvaný strom Evropy, který roste v šafaříkových sadech přímo před muzeem. U tohoto červenolistého buku museli památkáři dokonce ořezat jednotlivé větve a rozhodně nejde o výjimku. Policie žádá všechny občany, kteří se stanou svědkem takovéhoto ničení městské vegetace, aby kontaktovali linku 156. Mazhaus plzeňské radnice ovládly vánoční postavičky. Přesněji řečeno velký plzeňský betlém, který čítá přes 500 nejrůznějších figurek. Betlém je ústřední částí vánoční výstavy, která je od soboty tradičně na radnici k vidění. Jeho součástí se může stát každý, kdo v následujících dnech přinese do informační kanceláře magistrátu vlastní figurku, vyrobenou z jakéhokoliv trvanlivého materiálu. Výstava potrvá až do 9. ledna. V Měšťanské besedě se v minulém týdnu opět po roce udělovaly ceny Anděl. Ty jsou určeny pro pracovníky v sociálních službách a dobrovolníky. Oceňujeme pravidelně lidi, ty, kteří pomoc bližnímu vnímají jako nedílnou součást vlastních životů. Tedy všechny ty obětavce, ty bezejmenné, ať už teda v rolích dobrovolníků, anebo jenom pomocníků v sociálních službách a zároveň i pracovníky v sociálních službách, to je kategorie Andělské ruce. V letošním roce, kdy se konal již 7. ročník této akce, bylo nominováno více než 200 lidí. Je to téměř neuvěřitelné, že tolik lidí v dnešní době, která je považována za cynickou a nemorální a tak dále, se najdou stovky lidí, kteří jsou ochotni pomáhat těm, kteří tu pomoc potřebují. Tohle číslo mě nepřekvapilo, protože 220-240 je obvyklé číslo. Každý rok je zhruba stejný počet nebo přibližně stejný počet těch nominovaných a mění se vlastně jenom ti ocenění, protože bohužel má kapacitu beseda pouze 450 míst a my jsme letos poprvé museli zhruba 100 těch osob, těch žadatelů odmítat, ale určitě na ně budeme myslet v příštím roce. Titul Zlatý anděl získal Jiří Lodr, ředitel diecézní charity Plzeň, který v minulosti prohlásil, že jeho život nejvíce svým životem a láskou k lidem ovlivnili Jan Pavel II. A rodiče. Dnes vás pozveme na výstavu, která představuje architekturu Plzně v 60. letech minulého století. Prohlédnout si ji můžete ve výstavní síni 13 v Pražské ulici. Autorem a zároveň kurátorem výstavy je Petr Domanický, který se soustředil na zajímavé objekty, projekty a realizace, které se v Plzni v období socialistického realismu odehrály. V neděli 8. prosince se v hale Teje Slavoj v Plzni uskutečnil další ročník turnaje v Kumité. Tento turnaj pořádá plzeňský oddíl Narama již více než 20 let a je určen pro mládež od 6 do 17 let cvičící karate, kickbox, kung fu nebo taekwondo. Pravidla turnaje vycházejí z karate, ale jsou uspůsobena tak, aby se mohli účastnit všichni vyznavači bojových umění, kteří prosazují údery a kopy. Soutěž se koná dvakrát ročně, vždy v červnu a v prosinci. Nedělního turnaje se účastnilo 115 sportovců ze 14 klubů z Plzeňského, Karlovarského a Ústeckého kraje.
Bedřich Smetana pocházel z poměrně zámožné sládkovské rodiny a už od dětství se věnoval hudbě. Miloval hru na klavír a kompozici. Do Plzně se dostal během svých studií na gymnáziu. A právě Bedřichu Smetanovi věnujeme další díl Perel z archivu města Plzně. V jeho fondech najdeme hned několik zajímavostí o Smetanovi, a to včetně jeho vlastnoručního notového zápisu jedné z jeho skladeb. Během svého plzeňského působení Smetana údajně napsal asi 16 skladeb, které se většinou nedochovaly, protože Smetana je později sám spálil jako nedokonalé. Ale byly věnované různým měšťanským plzeňským dcerkám a tak se dochovaly většinou v opisech. Třeba Kateřinina Polka, Jiřinčina Polka a Žbytin Kvapík. V našem archivu máme dochovanou spoustu hudebnic Smetany, ale jsou to většinou tisky nebo pozdější opisy. Za autograf je považováno jeho skerco. Ale jak se vlastně do Plzně Smetana dostal? Jak je všeobecně známé, mladého Bedřicha lákala více hudba a divadlo než studium. A tak jeho studijní výsledky na školách v Jindřichovohradci, Jihlavě, Německém Brodu ani Praze opravdu nebyly valné. Když se o tom dozvěděl jeho bratranec, profesor plzeňského gymnázia Josef František Smetana, nabídl, že mladého nezvedného studenta vezme k sobě a dohlédne na jeho prospěch. Ten byl ze začátku vynikající, ale postupně mladého Smetanu znovu zlákalo plzeňské hudební prostředí. A tak jeho školní prospěch opět upadal a školu dokončil opět s prospěchem nevalným, ale dokončil. Během svého pobytu v Plzni bydlel u svého strýce přímo v budově gymnázia v Bezručově ulici, ale přísný řád jeho bytného se mu příliš nelíbil. A tak již v následném roce se přestěhoval do Bezručovy ulice číslo 24. Dům, kde tehdy bydlel, ovšem dnes nestojí, v roce 1903 je nahradila novostavba. V posledním roce plzeňského pobytu se pak Smetana přestěhoval ke svým známým z Jindřichova Hradce k rodině Kolářových. Ti bydleli v tzv. Štajnozovském domku, který stával na ulici Americké, tedy dnešní Americké, v úseku mezi ulicí Martinskou a Gétovou. Tam se také seznámil se svou budoucí ženou Kateřinou Kolářovou, která byla výbornou pianistkou. Měli spolu 4 dcery. Na léta strávená v Plzni Smetana rád vzpomínal a dokonce složil polku s názvem Vzpomínka na Plzeň.